nevíte, kde najít Ježíškovu dílnu, tak například v neděli, tu poslední adventní, se nacházela na radnici ve Velkých Pavlovicích. Děti zde tvořili a bavili se, ale především měli jednu důležitou povinnost. Napsat Ježíškovi přání, kterému pak pomocí balónku poslali. 3, 2, 1, teď! Tam těch přáníček je. Ještě, že to máme 18. a válce jsou 24. Že má ještě pořád týden na to, aby nám ty dárečky všechny poslal. Dnešní akce to je vánoční jarmark u vánočního stromu, kde se schází místní občané každoročně, samozřejmě ty přespolní. Ježíškovu dílnu to má na starost paní učitelka Bukovská, která nás pomáhá každoročně, má tam svojich pomocníků a myslím si, že je to úžasné zpestření tady této akce, protože se děti nenudí, projdou si sice stánky, to je pěkné, ale že si můžou něco stvořit, tak to je ještě lepší, si myslím. Uchovat komorní atmosféru pro domácí i přespolní návštěvníky. To je cílem vánočního jarmarku ve Velkých Pavlovicích, protože přesně s takovou jsou návštěvníci nejvíce spokojení. Také letos si tu mohli pochutnat na tradičním svařeném vínu nebo místostarostově fazolové polévce, jejíž cena byla dobrovolná a výtěžek poputuje na dobročinné účely. Tím ale nabídka nekončila. Veškeré teplé nápoje, které tady nabízí místní vinaři, zase jsme se to snažili obsadit místníma. A co se týká jídel, tak pokud vím, máme tady dobrý guláš, polévky tady jsou, klobásky a prostě takové ty tradiční jídla. Na své si přišli také milovníci výrobků z kukuřičného šustí, nebo děti, pro které zde byla otevřena dílnička, kde se mohli naučit pracovat se soustruhem. Co tady dneska nabízíte? Výrobky z kukuřičného šustí, betlémky, figurky, takové dekoraci. Vyrábíte si je sama? No. Já si dělám figurky a manžel dělá ty dřevěné vlastně chaloupky. Já si to vlastně celý rok chystám, že si vyrábím hlavičky, pak ruce, pak nohy. Pak až mám nějaké množství udělané, tak si to kompletuju a pak zase se to čistí, doplňuje, jo, zdobí. Je to práce na celý rok. Nabízím tady cukřenky, solničky a různé dózy na utopence a meďáky a hrníčky na kafe, struhadla na česne, všechno z keramiky z přírodního materiálu. Keramika se vyrábí od sestřenice, která je vyučená keramikem a já to odrátkovávám měděným drátkem, takže my jsme dva řemeslníci na to. Co tady dneska vyrábíte? Tady si vlastně vyrábí děcka, různé výrobky. Jo, stromečky, tady různé, já nevím, skleničky, káče. No vlastně tady je to víceméně pro děcka, nějaká taková dělnička dětská. Jak už to ve Velkých Pavlovicích bývá zvykem, akci doprovázel bohatý kulturní program. Zaspívali zde děti z mateřské a základní školy, ale také seniori. Spokojeno u nás žijem, nepravostí už není. Zpívejme si o Vánocích v té našej milej zemi. Zpívejme si o Vánocích v té našej milej zemi. Drtivá většina vystupujících jsou místní, buď jsou to ze škol, ze základní školy, z gymnázia nebo z mateřské školy, anebo jsou to místní spolky. Ale místní občané jsou, myslím si, že skoro všichni, kteří tady dneska vystupují. Hráli jsme dvě tradiční koledy, Veselé Vánoce a Purpuru a potom jsme hráli od Tomáše Kluse Ledaco a od Krištofa Ty a já. Sice není vánoční, ale chtěli jsme tak jako něco nového. Součástí programu bylo také vystoupení divadelního souboru Škrpálek, který funguje při místním gymnáziu. Studenti si pro návštěvníky jarmarku připravili ukázku z pohádky Anděl Páně. Tak ty tady ve službě mastíš karty a tamhle před branou ti stojí neodbavené duše. Stejně si žádná z nich nezaslouží do ráje. Jak to víš? Všechny, které jsem až dosud prověřil, jeli rovnou dolů. Ukaž mi jejich svědomí. Ano, ano. S
zdraví škrtálek.